Co pak je ti? Ty máš hlad? Hektore, ty jsi ale žrout. Zeptám se Clio, jestli u ní můžu přespat. Jestli ne, tak někde jinde. Budem pryč a naši si udělají romantickou večeři. Není to pěkný? Daj si humra, toho mám moc ráda. Ahoj Wilfrede, už jsem tady. Doufám, že budu tak romantická jako oni. Dáš si rybu? K snídani. Proč ne? Dostala jsem chuť na tuňáka. Trefa. Co? Brundle. Jsou nádherně křupavý. Jako preclíky, dáš si? Losos. Emo, můžeš taky nechat zákazníku. Promiň. Ale víš co? Jdu si zaplavat. Zatím. Neptej se, protože nemám ani ponětí. Nemůžu uvěřit, že jsem vyhrál tyhle vstupenky. Nikdy nic nevyhraju. Když jsi mluvil o rande, myslela jsem, že to bude romantické. Je to romantické. No, možná jo. A co třeba jízda vlakem pod sopkou, to bude legrace. Ahoj. Není dneska krásně? Určitě jo. Sardinky? Ne, díky. Co Čauky. Kéž bys tam byla. Chovala se dost divně. Emma to zvládne, dokáže se o sebe postarat. Hektor ne. A co dělá? Dívej. Postup zpátky. Proč to dělá? To nemám ani ponětí. Žádná z rybiček nikdy nic takového nedělala. No, tak ho možná dost nekrmíš. Krmila jsem ho celý ráno, ale pořád by jen žral.